Střední odborná škola Odrokovice je moderní státní škola, která připravuje žáky v oborech zakončených nejen výučním listem, ale i maturitou. Absolventům většiny tříletých oborů nabízí dvouleté nástavbové studium. Podle zaměření oborů se organizačně dělí na čtyři směry – strojírenský, služeb, stavební a elektro. Převážně připravuje mládež pro dělnická povolání a duálním způsobem výuky se výrazně liší od jiných škol. Žáci mají nejen teoretické vědomosti, ale také znalost běžného provozu. Zárukou kvalitní výuky je kvalifikovaný pedagogický sbor a dobře vybavené učební prostory Střední odborné školy Otrokovice.